good. You're done. Thank you.
Slovensko. Příští zastávka kolem hotel u Štětina. Thank you.
Thank you.
Zádeřice, taková zádeřice. Zastávka Šolakovice nad Třebnicí, škola.
Počkej, jestli bude kolik hodin ve velkém dopravě. Vlak? Vlak. Nebo chceš sledovat tam, ne? Větší vlak. Thank you.
Problem ist dann Zaid. Ich habe meinen Schuss. Der ist zum Beispiel dann Zaid. Das ist der Wert zum Teil. Autobusová nádraží.